Vítám vás u nového videa Radosti a zklamání. Já jsem si říkala, že tenhle ten půl rok opravdu nepatřil k těm úspěšným. Pak jsem jako zjistila, že ježišmarja, Doro, to, co děláš, prostě i tak to bylo skvělý. První, co je pro mě taková velká věc, je stěhování a vlastně bydlení ala sama ze spolubydlící. Totiž neslo jako hrozně moc problém. Vy, co jste zkusili bydlet sami nebo bydlíte sami, vám to nemusím nějak blíž přibližovat. Ale pro mě to je velká změna. Jsem za ní strašně ráda. Užívám si to, ten svůj byt, lomeno pokoj, miluju. Mám tady tuhle nádhernou knihovnu, ze který prostě mám extrémní radost, takže stěhování, skvělý. A čekala jsem, že se třeba ze spolubydlící budeme jako víc hádat, nebo že to bude jako problémový. A zatím to je úplně úžasný, takže musím zaklepat. Zatím to je fakt v pohodě a já nemám co špatného jakoby říct na samostatný bydlení. Potom taková jako novinka, co je napsáno na papíře a je souvisí to s tím bydlením. Učení se vařit. Já jsem nikdy nebyla nějaký jako vařící typ člověka, co by si to vyloženě užíval. No a teď se to učím. Můžete vidět, že si dělám pravidelně nějaké snídaně, což můžete vidět na Instagramu. A celkově ta samostatnost a to jako dospělejší žití, myslím si, že se objeví ve videích, ať už to byly třeba teďko nákupy kosmetiky nebo z drogerie, kde už tam jako je i prací prášek, nejenom rtěnky, a myslím, že v těch videích to bude lehce cítit i možná tím, že právě takové ty nakupovací videa nebudou tak často, protože už to není jenom o tom, že jako si kupuju něco hezkého na sebe, ale jsou tam i jako jiné věci, které se musí zaplatit. No. A když už jsem tak jako nakousla ty peníze, tak já jsem za poslední půl rok byla opravdu jako hodně nemocná. Možná se na to stěžuju v každém druhém videu, ale já jsem měla 4 antibiotika a vlastně teďkon jsem nějakých 15 dní po operaci z nemocnice už teda jako doma. Nejenom, že nechodila do školy moc, ale musela jsem dát i výpověď v práci, nebo já jsem jí dala ráda, protože bych to nezvládala a musela jsem se jako přiznat, že prostě bejt nemocná, pracovat a ještě studovat prostě mi nejde a musela jsem si něčeho vzdát. Na druhou stranu mi to nevadí, protože byla to příležitost, bylo to vlastně něco nového, pracovala jsem v reklamní agentuře a teďkon vlastně se poohlížím po nějaký další práci a uvidíme, kam je to zase zavané. Já si myslím, že dávat výpovědi je správně, že člověk by neměl být nějak extrémně dlouho na jednom místě, že by to měl měnit, měl by si jakoby i hledat, v čem se teda nachází, nenachází, protože mám teorii toho, že člověka jako po nějaký delší době ta práce prostě jako vycucne. Tak to mám já, někdo to může být úplně jinak, ale já vlastně výpovědi dávám docela ráda, někdo to bere jako tragédii, ale já to dělám ráda. Což taky vede k tomu, že jsem si řekla, že bych si měla dělat víc času na sebe, to je jako radost, že si můžu dělat víc času na sebe, ne, že bych to úplně dělala, ale snažím se víc zaměřit se na projekty, které mě baví, ať už to je moje psaní nebo čtení, prostě se míň podřizovat někomu jinému a mnohem víc sobě. No a samozřejmě jako jedna z nejdůležitějších věcí, čemu se věnuju a co jsem strašně ráda, že kolem sebe mám, protože to je štěstí, jsou kamarádi. Já jsem teď s kamarádama trávím hodně času, s mojí lepší kamarádkou bydlím, mám kolem sebe strašně moc skvělých lidí, o kterých se můžu opřít, který mi poradí a opravdu, jestli mám na něco v životě štěstí, tak jsou to podle mě lidi, takže to mám radost. Pár z nich je i právě tady z toho YouTube světa. Dokonce jsem byla s kamarádama i na horách, ano, s antibiotikama jsem byla na horách a bylo to skvělý, zaližovali jsme si a byl to opravdu odpočinek. Já jsem na horách letos byla dvakrát, jednou s tátou a jednou s kamarádama, oboje to bylo skvělý, takže když jsem si potom jako vypisovala k těm špatným věcem a právě to dobré, tak tam právě byly tyhle ty odpočinkové dovolené, což je super. A mě lyžování fakt jako baví, i když mi to moc nejde, ale furt mě to baví. A mám pocit, že jsem se letos i docela trošku zlepšila, možná to je tím, že jezdím s hudbou ve sluchátkách, tak jako už se tak nebojím, ale fakt jako lyžování letos za mě bylo super. Poznala jsem i jako nový lidi, neudržuji si jenom tu stálou bandu přátel, ale mám jakoby kolem sebe i nový lidi. Myslím si, že tím vám chci dát i nějaký impuls, že si neuzavírejte jenom v partě lidí, které znáte, ale poznávejte i nový lidi, protože vždycky můžete potkat někoho, kdo vám absolutně sedne. Mně se to jako v poslední době hodně stává, že prostě jdu s někým na kafe a prokecáme třeba 4 hodiny a je to absolutně moje krevní skupina a furt se smějem. Fakt jako kdybych se bála víc lidí nebo byla tak jako uzavřenější a říkala si, já nějaký kamarády přece mám
ale tak se vlastně nikdy nerozšířím obzor a kontakty mezi takhle skvělými lidmi, takže to je možná taková jako rada pro vás. Ono potom to souvisí i, co jsem tady napsala taky na papíře, ze spolupráce. Já teď měla výbornou spolupráci s Pasekou, perfektně, podle mě perfektní spolupráce z mého hlediska je s Martinusem a teď nově, z čeho mám jako extrémní radost, protože já vystupuji většinou jako knižní youtuberka nebo taková jako lifestyleová se snažím. Teď mě poslal balíček Vyšit, takže jsem od nich dostala krém a tohle to je jako peeling, ale chemický. Vím, že jako to tohle videa, nejsem si jistá, jestli to sem patří, ale jsem z toho fakt nadšená a nejenom z toho, že mi to poslali zadarmo, ale hlavně z toho krému. Já jsem nikdy nebyla na drahý krémy, vždycky mi to bylo jedno, ale tohle to tak skvěle vyhladí pleť a udělá ji úplně sametovou, úžasnou, dokonalou. Po nemocnici já jsem měla úplně jako odporný obličej a potom namazala tímhle, myslím, obličej, tak to vlastně jako do týdne bylo všechno pryč a já jsem se začala mnohem víc cítit jako já. Což byl jeden z těch problémů a zklamání, co já jsem teď poslední době měla, že jsem se jakoby necítila dobře ve své kůži. Ono to hodně souvisí s tím zdravotním stavem, ale jako, že jsem nějak jako ztrácela samu sebe, ať už to bylo tím, že jsem se nevěnovala tomu, čemu jsem chtěla, nebo to právě bylo tím, že jsem musela dělat věci, co jsem nechtěla, chodit do té nemocnice a prostě nějak mi jako nebylo dobře. A díky jistým věcem, ať už to je ten můj kavárensko-povalečský život, nebo i právě jenom jakési věci ohledně třeba i povrchně vzhledu, tak mě dostali zpátky do toho, že se cítím dobře, skvěle a třeba mám opravdu dobrou náladu. Zažila jsem i pár jako dost šílených, bláznivých, úžasných dnů, který si podle mě budu pamatovat celý život, dokonce jsem si je jakby zapsala, teď, jak jsem říkala, se snažím trošku jí psát. Nejspíš bude vycházet víc mých textů na stránce flok.cz, ale uvidíme, jak na tom budu časově, protože jedna z velkých jako mých osobních zklamání je to, že nestíhám školu a studium. No, když prostě jste v těch jako nemocnicích a u těch doktorů, tak to pokulhává a já teď dodělávám jakoby dva semestry, vůbec netuším, jestli to dám, protože je toho hodně a je dost možný, že budu opakovat tohle takové jako veřejné přiznání. Ať studuju školu, která mě neuvěřitelně baví a vlastně naplňuje a studuju to, co jsem vždycky studovat chtěla, že jsem jako hrozně šťastná na té škole, tak nevím, jestli to jako v tomhletom prváku a v tomhletom stavu, který teďkon vzniknul, zvládnu nebo zvládám. Takže uvidíme, což mi vytváří vlastně jako jakýsi druh stresu a těch termínů a asi to znáte, co týče zkouškovýho nějakých prostě těchhletích deadlineů a podobně, tak uvidíme, prostě je to jedna z věcí, co mě momentálně stresuje a jsem z toho zklamaná, protože já sama sobě svým zdravotním stavem jsem se jako podkopla nohy v něčem, co mě baví a trošku mě to mrzí, no. No a jako velký milovník knížek bych tohleto osobnější video zakončila dvouma knížkama. Jednou, která byla obrovské zklamání a je to Myšlenk, protože prostě jsem od toho čekala víc a přijde mi, že to je jako jenom marketingově sestavený, aby se to jako líbilo. Myšlenky dvou sester, dvojčat, které jsou v koncentračním táboře a Mengele na nich dělá, ale nějaké pokusy. Mně přijde, že to je taková jako lákačka, že ta anotace je mnohem jakoby chytlavější a lepší než v závěru ta kniha. A mě to tím, že jsem jako četla možná víc knih z tohoto období, tak mě tohle to nechávalo velmi chladnou, když jsem to četla, docela jsem se nutila i to dočíst, takže tohle za mě bylo knižní zklamání. A knižní radost, kterou jsem absolutně nečekala, bylo to obrovské překvapení, je od Petra Neckáře Intuice, Instinct, Inspirace. Tady mi chybí dočíst asi 10 stránek, já si tuhle tu knížku vychutnávám, já ji dost často čtu jenom po pár stránkách, pak ji zavřu a uvažuji o ní. Tato kniha je, asi bych řekla, motivační, ale ne tak jako že dva lidi si povídají a říkají si motivace, tohle udělej, tamhle to takhle změní život, vůbec. Tohle je jednoduchý, rychlej, akční, zajímavý příběh jednoho člověka, tady jako Petra Neckáře, který teče rychle, je i zajímavě prostě slovní, sem tam to utíká k nějakým jako hlubším myšlenkám, sem tam to utíká k nějakým myšlenkám, který vlastně s motivací a něčím takovým nemají úplně nic společného. Je tam i náboženství, ale tak jako různý. Vlastně jsem až teďka zjistila, že se mi nějaká kniha, která má člověka lehce motivovat a nějak ho inspirovat, může líbit, protože já na to normálně opravdu nejsem. A z tohohle toho jsem dost překvapená, ještě o tom určitě v nějakém videu ode mě uslyšíte.
Takže takhle knižně bych to zakončila. Doufám, že se vám video líbilo. Asi taková jako poslední myšlenka, co bych vám chtěla takhle na kameru říct, je, že ač to vypadá, že se občas jako něco opravdu hroutí a řeknu to, jako jde do prdele, tak si klidně takhle, jako jsem to udělala já, vypište, co dobrýho se vám za tu dobu stalo a z čeho máte radost. A najednou je vám líp. Já jsem na tohleto vypisováníčko jako a děkováníčko toho, za co máme, nikdy úplně nebyla. Ale teď, jak vlastně točím ty radosti a zklamání, musím říct, že v tom půl roce, který vlastně hodnotím já jako negativně a špatně, je tak moc dobrých věcí, že si to nemůžu jako hodnotit zle. Takže to je taková jako moje možná rada, inspirace nakonec. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího. Mějte se krásně. Ahoj.